Jsem byl tak říkajíc služebně. Zkrátka mě vyslala jistá bulvární redakce, abych to zaznamenal, poněvadž paní Alice je přece populární zpěvačka. Svině jedna. No tak si poslechněme ten váš záznam pravdy. Jak se to pouští? Počkejte. Já nevím, to je můj žena. Vy jste ženatý? Tak jistě, už půl druhého roku. Tak ticho. Jenom nějaký brblání, prosím vás. Má úplně rozjebaný Já pasy. říkám, to není moje, to je mojí ženy. Počkejte. Řekl, že No jistě, tady mám důkaz, podívejte se. to já vám nevěřím. Tak zde, ano, prosím. Tak to je pracovní peněženka. Tady mám záznam, tady mám dcera. Barborka, Zuzana. Ano, Zuzana, to je po matce mé ženy. A zde fotografie, tak to jsem já. Tady Barborka, Zuzanka, že? To je u moře. To je Řecko? Ne, Kypr. Mám zase synka. Ve 3 měsíc a 7. No, to je Pešák. Ten moje krev, no. Ne, ty jeden. Ty. Co? Flašky nebo takový ten? Kurva, co to je za masakr? Když jsme těch flašek, nedáme si ještě? Ale to jsou sladká slova, pane, ty tu sladká Ale měli bychom slova. to poslechnout, ne kvůli pravdě. Hej, moment! Nic nám neuteče, nesmíme zapomínat na tradici. Kde, pánové, máte všichni? Tak. Na zdraví, ženicha. Víte, říkáte žena, říkáte děcko. Působíte dojmem štěstí. Pak najednou líbáte ženu mého bratra. To není moje žena. Ne, držme se faktu, pánové. Ona začala líbat mě, ne já jí. Svině jedna! Hele chlapi, takhle to nejde. Vyjasněme si konečně, jak to bylo. Hele, já navrhuju, aby si to někdo z nás dal někde v tichu puchu, celý si to poslech a potom nám ostatním řekl, co tam vlastně je. Jinak to kurva bude zase masakr, ty vole. Okay. Ne, vy jste protistrana. Cože? Ano, ať si to vyslechne magistr Martínek. Kdo? Magistr Martínek Chrobák, tati, seznamte se. Magistr Martínek. Těší mě. Stavros Paprikides. Počkejte! A vy jste taky protistrana. Já, vy jste se na mě nějak zased. Ne zase, jde jenom prostě o to, že vy jste v tom kostele byl taky a měl by si to vyslechnout někdo, kdo bude mít objektivní názor. Já? No, zase to použiju. Tady. Jo. To nějaký šum. No, A teď mluví kněz. Pane Korneli, berete si zde přítomnou Alici za manželku. Ano? Teď mluví pan Kornel. Ano, beru si zde přítomnou. Tím, co jsem říkal dál. A teď opět kněz. Alice, berete si zde přítomného Kornela za Dál. Počkejte. To je slečna Alice. Říká, bylo by nepoctivé vůči Bohu provdát se za někoho, komu... Ne, pardon, ještě jednou. Provdát se za někoho, koho nemiluji. Věrný lásce. Moje plíce. Jaký plíce zase, co na vás plíce má? Počkejte, ještě jednou, on to hrozně šumí. Si bas se pořád. Vole, to je ale pizda. Počkejte, to úplně vypadlo. Ještě jednou. Jo, ne moje plíce, ale moje srdce patří jinému. Ne, já jenom, že mám radost, že jsem to dešifroval. Slyšíte, vidíte? Neřekla, moje srdce patří Sebastianovi Treténovi. To není vůbec žádný důkaz. Přesně tak. To, že nejmenovala přímo vás, to nic neznamená, to vám řekne každý právník. Jaký důkaz, jaký právník. Například tady syn, Janis je právník. Tati, já jsem Jan nebo Honza, žádný Janis, prosím. Podívej se, byl Janis je. A můj fotr byl Janis, tak seš taky Janis. A vaše obraná linie v prdeli. Ale není. Jestli vás to potěší, pane Korneli, tak nejenom z vás udělala idiota. Ale i tady z pana Treténa, taky ze mě. Počkejte, že by s váma něco ta Alice měla? Měla, už několik let.
Situace se má řešit, ne zase takhle komplikovat. Tak já nalej. Ne, teď ne. Nakonec se ještě ukáže, že jediný, kdo tu adici nepracoval, jsem já. Mám ti za to koupit kytku, tati? Znáte taky nějaký jiný vztah mezi chlapem a ženskou než sexuální. Takový jsou? Jistě, matka a syn třeba. Babička s brukem. Já můj bývalá snoubenka. To není dobré říkat. Říkáte matka a syn. A co Oidipus? No, počkej, ale tak to bylo Řecko, tam se musíš gládně proprcat, ne? Hele, nesem se do Řecka, já jsem Řek a nenechám se urážet nějakým polozdělaným číšníkem. Co ty víš o naší vyspělé kultuře? Kurva, kde je ta holka? Říkal jste nenalejvat. Ale teď? Teď chci nalít. No. Šup tam s tím. Hop. Pokračujte, prosím vás, povídejte. Tak dávejte pozor. Pojď sem.